Takže my bychom dneska pokračovali ve výkladu modlitby Otče náš. A na mě přišlo předposlední téma, pokud vím. Odpusť nám naše viny, jakož i my jsme odpustili těm, kdo se provinili proti nám. Když jsem si to téma začal připravovat, tak jsem hodně o tom přemýšlel, uvažoval jsem o všech svých křesťanských zkušenostech, pak jsem se včera odpoledne ponořil do Bible a zjistil jsem, že by se jenom na každý bod té modlitby dalo udělat týdenní, možná měsíční vyučování. A objevil jsem tam spoustu nových věcí. Naposledy mi ráno Josef řekl, že toto je modlitba, kterou Ježíš učil učedníky, ale sám by se jí zřejmě nemodlil, protože by se těžko modlil, Bože, odpust mi moje hříchy, že on byl bez hříchu. A přesto učedníky učil, nechal se pokřtít Janovým křtem na odpuštění hříchů, stal se hříchem na kříži. A já k tomu, aby jsme trošku víc pochopili ten kontext, který je velice důležitý, tak bych přečetl celou tu pasáž, to Matouš 6. kapitola 12. až 15. verš, kde se píše: A odpusť nám naše viny, jako i my jsme odpustili těm, kdo se provinili proti nám. A nevidej nás v pokušení, ale vysvoboď nás od zlého, neboť jestliže odpustíte lidem jejich přestoupení, i vám odpustí váš nebeský Otec. Jestliže však neodpustíte lidem, ani váš Otec vám neodpustí vaše přestoupení. Všiml jsem si zde asi tak tří základních věcí, které mě v tom oslovily. To je jedna z věcí v modlitbě Páně, která je podmíněna specifickou podmínkou. Jestliže i vy odpustíte, tak i vám váš nebeský Otec odpustí. Ale pokud neodpustíte, tak ani vám nebude odpuštěno. Nevejdete. Budete trpět věčný oheň. Nevejdete do Božího království, jestliže neodpustíte. A mezi tím, tou prosbou za odpuštění a tou podmínkou je napsáno: vysvoboď nás od zlého a neuveď nás v pokušení. Najednou tady pán Ježíš říká, abychom se modlili za odpuštění, jako i my jsme odpustili. Pak je napsáno: zbav nás od zlého. A pak pokračuje v tom a říká: jestliže ani vy neodpustíte, ani váš Otec vám neodpustí vaše přestoupení. Já jsem přesvědčen, že ďábel, ten zlý, tady má hodně co dočinění. A proto mezi tu základní podmínku a tu žádost je vloženo: a zbav nás od zlého. Ďábel velice dobře ví, že my nemusíme vejít, pokud neodpustíme lidem přestoupení, kterých se dopustili vůči nám. Jak chcete, aby lidé jednali s vámi, tak bude jednáno s vámi. A viděl jsem, jak si dává velice záležet, aby mezi křesťany bylo neodpuštění. To je jeho specialita. Já než budu pokračovat tady v tom, tak vám řeknu jeden příběh, který se mi stal a kde jsem viděl, jak ďábel mistrně dokázal neodpuštění využít. Jezdíval jsem ve svém bývalém sboru na tábory, dělal jsem tam vedoucího. Josef s Lukášem se na to vzpomínají, Lukáš o tom napsal potom takovou krásnou knížečku. A my jsme tam vždycky měli spoustu her a já nevím co všechno. A já jsem nějak těch her zrovna jsem moc neúčastnil, ale řekl jsem si, dáte mi každý večer hodinu, abych mohl těm dětem kázat Boží slovo, aby jsme se mohli modlit, aby jsme o tom mohli diskutovat. To považuji za nejdůležitější. Byl jsem hlavní vedoucí, byl jsem přes den se postavte třeba na hlavu, neubližujte si, ale bude tam každý večer Boží slovo, každý večer modlitby a bude tam diskuze o tom. O tom ten tábor má být. A my jsme neměli dorost a tak jsme se potom rozhodli, že ti, kteří už jsou tak odrostlejší, že si po tom táboru uděláme další tábor, to bylo v Železnici, kousek od Prachovských skal. A tam jsme si potom udělali vyloženě vyučování. A první den, co jsme tam šli, tak jsme se šli podívat toho městečka, těch hor a diskutovali jsme. Tam byla jedna zvěrolékařka, taková skvělá sestra a já jsem nějak nadhodil, že
ty hrozní environmentalisté nechají zničit Šumavu, protože se tam připoutají někde ke stromům a dovolí kůrovci, aby odlítl. Jo, to bylo jejich náboženství, bohyně Gaia se o to postará a kvůli tomu lehne celá Šumava. No a jí se to nějak nelíbilo a naštvala se na mě a celou dobu to v sobě měla. Já jsem o tom nevěděl. A přišli jsme do těch prachovských skal a tam byla taková okultistka, která tam měla siderický kivadílko, tam měla nějaký horoskopy, vždycky tam někdo přišel a to kivadílko se jí rozkývalo a ona těm lidem věštila. A já jsem se v srdci na to strašně naštval. A říkal jsem si tomu duchu, co to tady děláš? A říkal jsem si, jsme tady křesťani a půjdeme a budeme se modlit a ta ženská bude vyřízená. Měl jsem s tím zkušenosti s přírodními léčiteli, když jsem se trošku zabýval těmi věcmi, že jim to opravdu nefunguje, když se člověk modlí. Jsem si mohl vyzkoušet. Říkal jsem si, tady je nás víc, tak ti to zrušíme pěkně. No a šli jsme tam a ona nám to chtěla předvíst, jak to krásně funguje. Já jsem se začal v duchu modlit a najednou to kivadílko se skutečně rozkývalo a ona se tak na nás usmívala a říká, tak vy jste proti tomu, teď vám to funguje. Teď mi to funguje. Já jsem najednou tak vevnitř prožil, že za mnou stojí někdo, mezi kým a mnou je něco v nepořádku. Úplně jsem to tak prožil najednou. Podíval jsem se a tam stála ta sestra. Si vzal stranu a říkal jsem, ty proti mě něco máš, že jo? Mezi náma něco je, že tady si ďábel může dělat, co chce. Tady může ty svoje rejdy provozovat a my jsme bezmocní, co je? Říká, jo, jak si tam říkalo ty Šumavě, tak mě to tak naštvalo, že já jsem ti nedokázal odpustit a ještě teď to vůči tobě cítím. Ano, tam, kde je neodpuštění, tam, kde křesťané stojí vůči sobě naštvaní, tak tam si ďábel může dělat, co chce. A církev je bezmocná. Rozhádaná církev, neodpuštění, zlost, to je něco zžírajícího, co leptá církev, co jí zbavuje moci. A proto je tady hned mezi to dána prosba o ochranu před pokušitelem. Protože jestli člověk neodpustí, tak bude zatracen. A to není legrace. Pán Ježíš Kristus na nás nedělá bu. On to myslí vážně. Přečtu vám, kde se o tom přímo píše, je to Matouš 18. kapitola 23. až 35. verš. Tady se píše. S královstvím nebeským je to tak, jako když se jeden král rozhodl vyžádat si účty od svých služebníků. Když začal účtovat, přivedli mu jednoho, který byl dlužen mnoho tisíc hřiven. Protože mu je nemohl vrátit, rozkázal ho pán prodat i s ženou a dětmi a se vším, co měl, a nahradit ztrátu. Tu mu ten služebník padl k nohám a na kolenou prosil. Měj se mnou strpení a všechno ti nahradím. Pán se ustrnul nad oním služebníkem, propustil ho a dluh mu odpustil. Sotva však ten služebník vyšel, potkal jednoho ze svých spoluslužebníků, který mu byl dlužen 100 denárů. Chytil ho za krk a křičel, zaplať mi, co jsi dlužen. Jeho spoluslužebník mu padl k nohám a prosil ho, měj se mnou strpení a zaplatím ti to. On však nechtěl, ale šel a dal ho do vězení, dokud nezaplatí dluh. Když jeho spoluslužebníci viděli, co se přihodilo, velice se zarmoutil, šli a oznámili svému pánu všechno, co se stalo. Tu ho pán zavolal a řekl mu, služebníku zlý, celý tvůj dluh jsem ti odpustil, když jsi mě prosil. Neměl ses také ty smilovat nad svým spoluslužebníkem, jako jsem se já smiloval nad tebou. A rozhněval se jeho pán a dal ho katům, dokud nezaplatí celý dluh. Tak bude jednat s vámi můj nebeský otec, jestliže ze srdce neodpustíte každý svému bratru. O čem se tady mluví? Je tady člověk, který byl dlužen mnoho tisíc hřiven. Hřiven stříbra. Když jsem tak hledal, kolik tak byla jedna hřivna stříbra, bylo to něco kolem asi 200 gramů, tak čtvrt kila. Teď si vezměte, že takových 10 hřiven by byly 2 kilo. 100 hřiven, 10 kilo, 1000 hřiven, metrák a několik, mnoho tisíc hřiven, to jsou tuny stříbra.
jsou neskutečné peníze. To je nepředstavitelné. Představte si, jsem tak uvažoval, kdyby církev to dneska měla, co by udělala, tak mě napadlo, že by asi začala stavět budovy. Když jsem se díval do historie, tak vždycky, když to z církví šlo špatně, tak začala budovat chrámy. Čím vyšší ty chrámy byly, tím hůř to duchovně s tou církví bylo. A jako vím i někdy z dnešní doby, že církev se zajímá o budovy víc než o lidi. Že se pořád budují, rozšiřují budovy. Kolik jenom modliteb stojí budovy. No, to jsem jen tak odbočil. Ale myslím si, že Pán Bůh je Bohem stříbra i zlata. Říká, stříbro a zlato patří mně. A někdy si říkám tak, Bože, proč, já nevím, ti křesťané mají tak málo peněz, ale napadlo mě, kdyby nás zasypal tím bohatstvím, co bychom s tím udělali. Myslím si, že bychom vybudovali obrovské budovy a chrámy, ale budování svého srdce, budování bratra někdy ustupuje. A ten člověk měl od Boha odpuštěno. Každý náš hřích. Naše vina před Bohem je obrovská. Tuny a tuny stříbra. Víc. Já si myslím, že Pán Ježíš tady nechtěl, aby si kazatel vzal kalkulačku a spočítal, kolik to stojí, ale je to podobenství, že pro tehdejšího Žida tisíce hřiven stříbra bylo něco nepředstavitelného. A to ti bylo odpuštěno. Každému z nás. Jsou nám odpuštěny tuny a tuny hříchů. To se nedá vyčíslit. Kristova krev má cenu víc než miliony tun zlata, platiny, diamantů. A jestliže je nám odpuštěno, skutečně, jestliže jsme se znovu zrodili z Božího ducha, jestliže ten účet byl přibit na kříž, jak já můžu? Jak můžu někomu neodpustit? Jak si to vůbec člověk může dovolit? Tam je napsáno, že tomu druhému spoluslužebníku, to nebyl pohán ani publikán, to byl spoluslužebník, to byl bratr, ten mu byl dlužen 100 denárů, to je, tak já nevím, mzda na 3 měsíce, když jsem to počítal podle těch biblických dat. A on udělal jednu věc, on ho dal do vězení. On se vrátil od toho svého pána, kde z něho celý dluh spadl. On věděl, musel bych do vězení. Celá má rodina by šla do vězení. Děti by byly prodány do otroctví. Byl bych otrokem, bez rodiny, beze všeho. A když jsou vám odpuštěny hříchy, vzpomeňte na tu radost, když si člověk řekne, já jsem volný, já jsem nový člověk, mě odpuštěno. Ale lidské převrácené srdce nedokáže odpouštět jako Bůh. Tak šel a toho člověka dal do vězení. Chytil ho pod krkem a křičel, vrať mi, co jsi mi dlužen, půjdeš do vězení a všechno mi to splatíš. A on jednal spravedlivě. Ano, jestliže někdo proti vám zhřeší nebo vám dluží, tak vy máte to právo ho obžalovat a dát ho do vězení. A ten člověk pikal. Ale viděli to ostatní spoluslužebníci. Nelíbilo se jim to. A tak začali šli za tím pánem a řekli mu, podívej se, tady ten člověk, co jsi mu odpustil, tak on se tady v srdci živí něco proti někomu a dokonce podle toho jedná. On dal ho do vězení. A věřím, že to byla věc, která byla veřejně viditelná, že to nebylo jenom v srdci mít nějaký pocit. Ten člověk podle toho začal jednat. O, jak byl spravedlivý. On se domáhal tomu, co mu právem patří. Někdo ho poškodil. Možná to bylo v době, kdy on sám byl v dluzích až po uši, a si říkal, co budu dělat, tak aspoň ten člověk mi tady může pár věcí vrátit. Bylo mu odpuštěno a sám jednal tak, jak se bál, aby nebylo jednáno s ním. Znova ta zlatá střední cesta. Jak chcete, aby lidé jednali s vámi, tak jednejte vy s nimi. A ti ostatní spoluslužebníci, ti křesťani, se začali modlit. Běda ti, jestli máš neodpuštění a vidí to ostatní a začnou se modlit. Pak je napsána jedna věc. Ten hlavní správce se rozlobil a dal ho do vězení a dal ho katům. Já jsem si říkal, co to jsou ti kati, to bylo v kraličtině. V ekumenickém překladu je napsáno do vězení. Jak jsem si vzal řečtinu a tam je slovo, který se jmenuje bazanistés, nebo bázánistés, abych to správně vokalizoval. To je pouze jednou jedinkrát zmíněné slovo v Bibli. A bázánisté byli lidé, kteří
útrpným mučením vynucovali doznání. Ten člověk byl trápen. Byl mučen. Proč? Dokud nezaplatí. Tam je napsáno, dokud neodčiní ten hřích, dokud tu taxu, to, co svědčí proti němu, nějakým způsobem nesplatí. Já si nemyslím, že ten člověk v tom vězení by měl splatit ty tisíce hřiven tomu hlavnímu správci. To nejde. Ale byl, když to zkusím vyložit, byl tak dlouho trápen, dokud nepřišel sám k sobě a dokud neodpustí. Jeden psychiatr řekl, kdyby lidé, kteří jsou hospitalizováni, tady na klinice dokázali odpustit, tak by většina z nich mohla jít domů. Viděl jsem v životě řadu křesťanů, kteří nedokázali odpustit a z jejich života se stalo peklo. Byli vydáni katům. A já věřím, že to jsou démoni. Proto v té modlitbě je napsáno a neuveď nás pokušení, zbav nás od zlého. Odpusťte, nebo vám nebude odpuštěno. Tady ti satanovi psi někdy dělají boží práci, že útočí, aby ti lidé došli ke spáse, aby se dokázali vrátit k Bohu. Abych vám ukázal, že to není jenom má dedukce, tak v Korinským 5. kapitole 5. verši je napsáno, vydejte toho člověka satanu ke zkáze těla, aby duch mohl být zachráněn v den páně. Jak to naturalistický popis člověka na jeho tělo působí satan, máte v celé knize Job. Vředy, hnis, psychické problémy, nespavost, bolesti, já nevím, co všechno. A Job byl spravedlivý, to není kauzální víra, ale toto, když se toto člověku stane, tak Bůh vždycky tomu člověku říká odpusť. Ten kat musel říkat odpusť, odpusť. Nebo ten kat většinou mlčí, on to nerad řekl, ale Duch Boží člověka usvědčuje, ne obvinuje. A protože Pán Ježíš ví, že skrze neodpuštění my se můžeme dostat do takovýchhle těžkostí, tak si dá velkou práci, aby na každém z nás, pokud se to stane, aby se dostal do těchto těžkostí, aby mohl odpustit. Znal jsem jednoho bratra, kterýmu se v církvi stala křivda. Nevím, jestli to byla křivda, nebo jestli to byla jeho vlastní vina. Je to už mnoho let. A ten člověk se pořád dovolával, musí být církevní soud, musíme to dát do pořádku, musí se konečně ukázat, že já jsem nevinen, že on byl dokonce vyloučen z ty církve a pořád se chtěl dovolávat. A celý svůj život trpěl různými fyzickými neduhy. A tady až tak nezáleží, jestli máte nebo nemáte pravdu, jestli vám bylo nebo nebylo ukřivděno, ale ze srdce musíte odpustit, protože odpustit můžete jenom vinu. Jo. To je jasný, že můžete být v právu, ale musíte odpustit. Jsou dva typy křesťanů. Jedni, kteří jsou agresivní, jsem slyšel o tom kázání, není z mé hlavy. Jedni, kteří jsou depresivní. Ten agresivní člověk se ty věci snaží svést na druhé a je hrozně útočný. Nemůžete kolem něho pořádně projít, protože on obvinuje všechny za jeho problémy, můžou všichni kolem. Z toho člověka čiší hořkost. Ten mi udělal to a tenhle ten. A aby dostal klid, tak se snaží kolem sebe tou agresí všechno smíst. Depresivní člověk je člověk, který staví vinu vždycky proti sobě. Já jsem ten druhý typ. Vždycky, když se něco děje, tak ten člověk hledá chybu v sobě a někdy to může až tak dojít, že přestane věřit v boží odpuštění. Obojí typy, přestože ten druhý vypadá lépe, jsou na tom špatně. Protože jestliže Bůh odpustí, je člověku odpuštěno. Kolik lidí si táhne za sebou nějaký hřích. A je to jako jizva, vždycky to zabolí. Jako kdyby Bůh neodpouštěl úplně. Jsou hříchy, které vám změní celý váš další život. No a je vám odpuštěno, co dál? Takže neodpuštění je věc, která vás může dostat do vězení, do trápení, démonických útoků, bolestí, fyzických, psychických, duševních, duchovních. Ale vždycky je tady Duch Boží a říká, zaplať, odpusť a budeš volný. Ono to není někdy snadný, ale člověk se může v srdci rozhodnout, já jsem odpustil, budeme mluvit o tom dál, co se dá dělat v případě, že člověk chce odpustit a nemůže.
Ale už to rozhodnutí, že chci, už je vítězství. Bere vážně každé naše vyznání. Budeme o tom mluvit dál. A teď tady máme, co udělat s tou stranou, která se provinila. Vždycky, když je hřích, tak je strana, která se provinuje a strana, která je trpitelskou, které se to děje. O tom říká Matouš 5. kapitola 21. až 26. verš, co dělat, když se proviníme. Ale já vám pravím, každý, kdo se hněvá na bratra svého bez příčiny, povinen bude trpěti soudu. Kdož by pak řekl bratru svému rácha, povinen bude před radou státi, a kdož by řekl blázne, povinen bude pekelný oheň trpěti. Přinášíš-li tedy svůj dar na oltář a tam se rozpomeneš, že tvůj bratr má něco proti tobě, nech svůj dar před oltářem a jdi se nejprve smířit se svým bratrem. Potom teprve přijď a přines svůj dar. Dohodni se svým protivníkem včas, dokud jsi s tím na cestě k soudu, aby tě neodevzdal soudci a soudce žalářníkovi a byl bys uvržen do vězení. Amen pravím ti, že odtud nevídeš, dokud nezaplatíš do posledního haléře. Vidíte, že je to stejný princip. Zase je tady někdo, kdo trpí, dokud nezaplatí do posledního haléře. Tady už není přímo jmenován ten kat. Ale věřím, že ten princip je podobný. A zase je tady určitá věc, skrze kterou člověk může propadnout ohnivému peklu. Je to hrozný, když se děje hřích mezi křesťanami. I ten, kdo zraňuje, i ten, kdo je zraněn, můžou skončit špatně, pokud neodpustí. Je to velmi vážné. A to je napsáno už ten, kdo se hněvá. A je tady jedno důležité ale. Bez příčiny. Bible říká, hněvejte se, ale nehřešte. Nenechte nad svým hněvem zapadnout slunce. Když se podíváte na Pána Ježíše Krista, on se dokázal tak hněvat, že vypráskal ty místní kupčíky z chrámu. To byly autority, to byly farizeové, byl někdo. On byl podán zákonu, vzal bič a vypráskal je. Když se podíváte na proroky, třeba na Eliáše, co si dovolil vůči Achabovi. Když se podíváte na různé proroky, jakým způsobem stály vůči bezbožným autoritám. Hněvejte se, ale mějte příčinu. Hněv může být svatý hněv. Je takový. Bůh se sám hněvá, ale jakmile ta příčina přestane, tak Bůh přestane. On si v sobě nechová vůči nám zášť. Boží spravedlnost, jakmile je naplněna, tak ten hněv končí. Jakmile ti bratr řekne odpusť, skončí s tím hněvem. Jinak tě rozleptá zevnitř. Jinak budeš vydán těm katanům. Ale tady ještě pořád je napsáno nějaká rada, napomínání a tak. Ale pak je tady druhý stupeň. Snižování. Kdo řekne racha. Já jsem racha zase jenom jednou v Bibli. Jo, tady jsou verše prostě, kde tady v těch specifických věcech, kdy jde dokonce o život, tak jsou verše, které jsou jenom jednou. A já vám přečtu, co jsem našel ve staré bratrské konkordanci. Toto slovo židovské, nebo raději syrské ríká, nebo reká, vyznamenává tolik, jako by mu řekl marný, prázdný, a míní se tím člověk bez mozku, bez rozumu a zdravého soudu, a sumou člověk nevážný a lehkomyslný. A nebo jak jiní praví, to slovíčko má svůj původ od syrského rach, kteréž vyznamenává plití, podle čehož učitelé někteří vykládají rácha člověka splivání a ošklivosti hodného, nadávku užívaná židy v Ježíšově domě. Tomu bych se přiklonil. Jak snadno z našich úst vyletí, no to je teda blbec. To je hovado, když to řeknu trošku explicitně. Víte, jak se to Bohu hnusí? Říct o bratru, který je obmyt Kristovou krví, nadávku, a je napsáno, že tento člověk bude vydán soudu. To ještě není tak hrozný. Tady pořád není ohnivé peklo. Ano, někdy, jako židi, když se začali hádat, tak prostě lítal písek, roztrhali se roucha a dokonce Pavel s Barnabášem se tak pohádali, že byla misijní cesta prostě v háji. Ale pořád se dá tohleto řešit, pokud, i když člověk zanadává, já vím, já jsem taky cholerik a někdy prostě člověku vyletí z pusy ledasco. Se dá pořád vzít zpátky. Pořád. Jo, jako někdy si lidi tak vědou do vlasů, že si řeknou ledasco, ale
Jsou to třeba lidi, kteří se mají rádi a Bůh hledí především k srdci. Nejde o to něco vyslovit, ale ty slova, která jdou ze srdce, ta jsou hrozná. Ne z toho srdce, které je podpalováno plamenem pekelným. Když to člověk nosí v srdci vůči člověku a pohrdá v srdci bratrem a pak to řekne, a to většinou není v hněvu, to je tak sarkasticky, tak z nadhledu, z takového plezíru, tak to je to, o čem tady Ježíš mluví. Tak ten člověk bude vydán soudu, bude souzen, bude kázněn, jo? Ale pořád to není tak hrozný, dá se z toho uhnout. A teď je tady nejtěžší provinění, řecky je to moros, to znamená obvinit z bezbožnosti, a je to v Bibli 13krát celkem, z čehož minimálně 2krát se to týká člověka. Já jsem hledal to slovo, co to znamená jako obvinit z bezbožnosti, a docela mě zamrazilo, když jsem zjistil, co to je. To slovo moros, říct to o někom, pán Ježíš mluví o těch lidech jako o tom bláznivém muži, který stavěl svůj dům na písku, přišel vichr a ten dům spadl. Po druhé je to použito moros vůči bláznivým panám, které neměli dostatek oleje a když přicházel Kristus, tak nevešli. To znamená člověka obvinit z bezbožnosti, z herezí. V podstatě říct, ten člověk, jako myslím si, že to jeho křesťanství jako asi nedopadne nejlíp. A zase, když si přečtete Bibli, pán Ježíš to používá v těch podobenstvích. Jo? Je možné to, moros je vždycky, když je ten seznam nectností, tak je tam tohleto slovo. Bezbožník, rouhač, nebo prostě člověk, který nebere Boha vážně, který nemá svůj život v pořádku. A říct o někom, o bratru v Kristu, bezdůvodně, z naštvání nebo z nesouhlasu, nebo dokonce, že se ho chci zbavit, že mi nesedí, že ho potřebuju zlikvidovat, tak tohleto o člověku dokonce vytvářet, tak tyto věci se neříkají v hněvu. To jsou cílené manipulace, kdy se o člověku vytváří takový názor. Víš, on asi nebude v pořádku. Jo? Nebo kdo ví, jak to s ním je. A tomu člověku jakoby zlikvidujete jeho křesťanskou pověst. Jo? Dejte si na něj pozor, vůbec nevíte, jako jak to. Pryč od něj. Tak tady je napsáno, že ten, kdo tohle dělá, že propadne ohnivému peklu. A my můžeme se hádat. Můžeme se hněvat. Ale řešme to face to face, tváří v tvář. Řešme to biblicky. Mějme důvod. Ale vypouštět takovéhle, dá se to říct, i s láskou. Já toho bratra mám tak rád. Mě na něm tak záleží. Jo? Já bych pro něho dýchal, ale víš, on zrovna... A vytváříte, to jsou věci, které dělá ďábel velice mistrně. Vzbudit nedůvěru. Vzbudit nějaké osočování. Jo? To je to leptá, tak rozleptá církev, pokud se tohle děje. Že ta církev je jako my, když jsme tam konfrontovali tu čarodejnici, že pak Boží slovo nemá žádnou moc v ústech těch lidí. Je to cílená manipulace a šíří toto o člověku. Střeste se toho o někom takhle mluvit. Je to smrtelně nebezpečné. Když se podíváte do písma, tak Petr dokázal Ananiášovi Zafire říct, proč jste lhali duchu božímu. Pavel říká, Alexandr mi způsobil mnoho zlého. Chraň se ho, dej si na něj pozor. Démas si zamiloval svět. Dokázal o Petrovi napsat, že jednal pokrytecky. Ale vždycky k tomu měl důvod. Vždycky jednal veřejně a dokázal i ty lidi konfrontovat. Takže pozor na to. Jsou to věci, které jsou nebezpečné. Takže provinivší se strana, pokud jste tohle vůči někomu udělali, pokud jste někomu takhle ublížili, je tady jedna věc. Než budeš přinášet svůj dar na oltář, někde je napsáno, když povstáváte k modlitbě, odpouštějte. Nedělej to. Běž za tím bratrem. Běž za tam, kde jsi to pokazil, tam to dej do pořádku. Jinak budeš dán do toho vězení. Omluv se, on těch hřebínek z hlavy nespadne. Řeš to na místě, kde jsi to udělal. Mluvit o bratrovi za jeho zády, jako o člověku, který ztrácí boží přízeň, kdo se stává bezbožníkem, kdo možná nevejde a kdo ví, jak je to s jeho spásou. Tomu člověku to neublíží.
Ten člověk, ten bude požehnán. Tam je napsáno, blahoslavení jste, když o vás takhle budou mluvit, když vás budou vylučovat ze synagog kvůli tomuhle tomu. Radujte se z toho. Ale pozor, ten, kdo to dělá, běda jemu. Jestliže jste tohle udělali, jestliže jste osloveni tím, co říkám, jestliže, ale pozor, ne obviňování, ale usvědčení Duchem Božím, kdy vám Duch Boží řekne, tady jsi to udělal, to je on, neváhejte, běžte za ním a dejte to do pořádku. Jinak se můžeme umodlit za požehnání. Jinak se můžeme ukázat k smrti a k ničemu nám to nebude. Tam, kde je Boží království rozděleno, tam neobstojí. Jestliže se ďáblovi mezi nás tohle podaří nacpat, můžeme zabalit. Mám tady další příklad. A co poškozená strana? Co když jste ten, komu se to stalo? Mluví o tom Matouš 18, 15 až 18. Zhřešili by pak proti tobě bratr tvůj, jdi a potrest si ho mezi sebou a jím samým. Uposlechli by tebe, získal si bratra svého. Jestliže by pak neuposlechl, přiber k sobě jednoho anebo dva svědky, aby v ústech dvou nebo tří stálo každé slovo. Pakliť by jich neuposlechl, pověz církvi. Jestliže pak i církve neuposlechne, budiš tobě jako pohan a publikán. Amen, pravím vám, cokoliv svážete na zemi, bude svázáno i na nebi a cokoliv rozvážete na nebi, bude rozvázáno i na zemi. Tady ten člověk, který je poškozen a který odpustil, ten je blahoslaven. A o co tady jde? Pán Ježíš říká, získal si svého bratra. To, že já za tím bratrem jdu, to není kvůli mně, že bych nějak potřeboval s tím bratrem dávat něco do pořádku, nebo že bych potřeboval se nějak ospravedlnit. Udělejte si jednoduše ve svém životě, odpouštějte lidem už dopředu. Jo? Prostě všem rovnou všechno odpuste a vůbec tohle to neřešte. Je to těžký a bez boží blízkosti to nejde. Ale tam psáno, získal si ho. Jestliže miluji bratra a vím, že mi ublížil, i když mě se to nemusí vůbec dotknout, tak ten bratr je ve vážným problému. Četli jsme to tady v tom bodu 1. Já vím, že jednou jsem tohleto napomenutí dotáhl až před církev. Já jsem věděl, že to nemá smysl, že vůči tomu člověku nemám nejmenší šanci. Přesto jsem věděl, že mě k tomu Pán Bůh vede. Trvalo to mnoho měsíců, ale udělal jsem to. Nakonec jsem to odskákal já, ale nevadí. Získal si svého bratra. Je potřeba před Bohem. Potřebné kroky, které se v tomhletom jsou požadovány udělat. Ne kvůli sobě, ale kvůli církvi, kvůli tomu člověku. A pak to dá do božích rukou a nechat to být. Ale zase, nedělat to, začít si pouštět hubu na špacír, ale jít za tím člověkem a říct mu, tady v tom jsi mi ublížil, já ti odpouštím. Já s tím problém nemám, ty s tím budeš mít problém. Když neslyší, vzít svědka. Ano, pokud ten člověk nebude chtít dělat pokání, bude vytvářet různé bariéry, jak to neudělat, bude se snažit to protahovat, bude se snažit, jenom ten člověk cítí, že jako jít až do toho třetího stádia, že je nepříjemné. A napomenout, zkuste říct farizeovi, že je farizeus. To dobře nejde. Jo, když proroci napomínali krále, oni psali spisy, že jo, králové to brali, pálili to, jo, jak jim to řezal na kousky a pálil slova proroka Jeremiáša a vyhazoval to. Nechtěl to slyšet za žádnou cenu. Ale podstupte to. Děláte to kvůli Bohu, ne kvůli sobě. Vy jste blahoslaveni. A tady je to umocněno tím, že cokoliv svážete na zemi, bude svázáno i na nebi a cokoliv rozvážete na zemi, bude rozvázáno i na nebi. Tomuhle tomu jsem léta nerozuměl. Já jsem dokonce slyšel takový ulítlý výklad, že když se prostě nějaký bratři v autoritě někde na něčem dohodnou, tak to prostě Bůh bude respektovat, i když je to mimo. Jo? Absolutní nesmysl. To je takový heslo, lépe se stranou mýlit, než mít sám proti straně pravdu. Jo? A většinou se řekne tak, církev je sloup a opora živého Boha, takže když se církev na něčem ustanoví, tak to prostě Bůh musí respektovat, i kdyby nechtěl. Jo? Ne. Já jsem se schválně dlouhou dobu jsem nad tím přemýšlel, lámal jsem si hlavu,
Pak jsem zase zalezl do řeckého zákona a zjistil jsem, že ono to přeložit doslova dost dobře nejde. Jo, tam jsou dva řecké minulé způsoby. Jeden je aorist a jeden je imperfektum. Jo, to tady nebudu vysvětlovat, ale pokusím se to přeložit tak, aby to bylo srozumitelné. Znamenalo by to, cokoliv jste svázali na zemi, aorist, již bylo svázáno v nebi, imperfektum. Což znamená princip, který existuje v nebi od nepaměti. Když vy ho použijete, tak se za to Bůh postaví. Jo? To, co jste udělali, musí být něco, pro co už existuje v nebi vzor, co je biblický, co je princip. Bůh sám je spravedlivý. On se zaštítil a oděl právem, pravdou a spravedlností. I kdyby se všechny církve na světě dohodly, že je to jinak, s ním nepohnete. Prostě nepohnete. Slyšel jsem takový hrozný výklad, že když autorita, i když se zmýlí a řekne, bude to tak, takže prostě Bůh to požehná. Určitě ne. Určitě ne. Víte, on je tak svatý a pravdivý a spravedlivý, že on člověku nikdy neustoupí. On je milosrdný, on všechno odpustí. On činí všechno nové. Ale jedno z jeho základních, bych to řekl, atributů je, že je spravedlivý a pravdivý. A to, co jednou řekl, žádný člověk nemůže změnit. Je dokonce napsáno, kdyby to člověk chtěl změnit, kdyby to chtěl ubrat, kdyby to chtěl zmanipulovat, Bůh mu ubere podíl na věčném životě. Chraňme se před tím, kroutit Boží slovo, nějakým způsobem si ho vohnout. Je to nebezpečný. Takže to, co uděláte, musí mít základ v tom, co je v nebi. A pakliže člověku odpustíte, tak jenom uděláte to, že on už mu dávno odpustil. Ano, my máme možnost odpouštět a zadržovat hříchy. Komu odpustíte a tak dále. To není nějaká privilegovaná skupina kněží. Každý z nás může zadržet hříchy, když neodpustíme. Ale pán Ježíš nikdy takhle nejednal. Na kříži, když umíral, když se proti němu všichni provinili, jeho učedníci ho opustili, tak on říkal, Bože, odpustím, neboť oni nevědí, co činí. A nikdo z nás nebyl zrazen do té míry jako on. Když na římských křížích umírali lidé, tak drtivá většina z nich začala proklínat, v té době i v Bibli máte takové věci, kdy Job zlořečí dní zrození, začala proklínat i svoje rodiče, proč je počali, proč museli tady tím projít. Většina lidí, kteří umírali v takovýchhle strašných stavech, proklínali ty, kteří je uvedli do toho stavu. Tak strašné fyzické a psychické bolesti být, člověk nemá sílu odpouštět. Štěpán udělal to, co Ježíš, když byl kamenován, odpustím tuto vinu. Jedním z nich byl Pavel. Věřím, že Štěpánovo odpuštění se mohlo projevit i na tom, že Pavlovi se zjevil Kristus. Štěpán jim nezadržoval hříchy. Bože, odpustím. Naučte se to. Ty modlitbě odčenáš, to není jenom liturgie. Modlete se jí. Modlete se jí denně. Modlete se i ty principy, které tam jsou. Kdykoliv povstáváte k modlitbě, odpouštějte těm, kteří se provinili vůči vám. Odpouštějte jim. Neživte to v srdci. Nebo budete vydáni katům a pak se budete divit. Proč se mi zrovna tohleto stalo? Proč zrovna já? Proč mám pořád tyhle problémy? Možná Duch Boží ti řekne, odpust. Ze srdce. Jdi za tím bratrem. Dej si to do pořádku. Dokud jsi s tím na cestě k soudu, pak budeš vydán katovi a budeš tak dlouho trápen, dokud neodpustíš. Takže jsme probrali, co dělat tou stranou poškozenou. Ta přichází, aby tomu člověku pomohla, aby ho konfrontovala, aby mu mohlo být odpuštěno. Pak jsem to ještě našel třetí věc a to je sebeobviňování. Víte, jsou lidé, sám mám sklon tady k tomu, že něco udělají a pak k něčemu se rozhodují nějakou dobu. Já vím, že je to kontroverzní, to bude konfliktní. Člověk to promodlí. Má proto v Bibli opodstatnění. Jo? A teď to udělá a přijde desítky hlasů a říkají, co jsi to udělala teď a tohle, tamto. Nebo spácháte nějaký hřích. To asi není těžký, že jo.
A teď nemůžete to odpustení přijmout. Vždycky přijde ďábel a on vám to předhodí. Člověk, který má v minulosti nějaký takovýhle škraloup, pokud opravdu neprožije 100% odpuštění, jeho život je deformován do budoucna. Ale přijmout odpuštění je taky někdy boj. Já jsem uvažoval jednou, proč Ježíš musel tak strašně trpět na tom kříži. Proč musel procházet tím hrozným bičováním pro naše odpuštění. Jestliže opravdu nevěříš, že ti může být odpuštěn, tak se podívej, čím on musel projít. Prolívat krev, do jeho ran se zabíjeli střepy, to římské bičování, potom člověku nezůstala ani kůže, ani košile, nic. Být na kříži dehydratován, křičet ve strachu, v bezmoci, Bože, proč jsi mě opustil? To všechno je kvůli tvýmu hříchu. Bůh ti odpustil. Máme 11 hodin 10 minut. Pokud ještě pořád nevěří, že ti Bůh odpustil, tak já ti ve jménu Božím zvěstuji, je ti odpuštěno. Pokud činil pokání, už proti tobě není žádné obvinění. Apoštol Pavel říká, komukoliv něco odpustíte, odpustím i já. A když já něco odpustím, mám-li co odpouštět, činím to před tváří Kristovou kvůli vám, aby nás Satan neobelstil. Jeho úskočnost přece znáte. On dokáže mistrně. A tady vidím, odpouštějte hříchy. Žádný člověk nemůže odpustit hříchy, ale Pavel tady před tváří Kristovou dosvědčuje odpuštění. Člověče, jestli jsi činil pokání, jestli jsi pokřtěn, jestli jsi znovu zrozen, jestli jsi vyznal své hříchy Bohu, pak je ti odpuštěno. A ty nemáš právo, nemáš žádný právo se obviňovat. Protože pak říkáš, Bože, jsi lhář. A pak skutečně ti odpuštěno být nemusí. Vyznávejte hřích jeden druhému a modlete se jeden za druhého, abyste byli uzdraveni. Věřím, že to má souvislost s tímto. Jestliže se s něčím bojuješ a nemáš na to víru, pak popros někoho. Ti pomůže odpustit nejen druhému, ale přijmout i to odpuštění pro sebe. A Pavel tady říká, komu já odpustím. Je vám opravdu odpuštěno. Ale pakliže vás Duch Boží usvědčí, že máte s někým něco dát do pořádku. A vy to budete jasně vědět. Když přijde Duch Boží, tak je to něco, jako když máte tmu a sluneční hodiny. A vyjde slunce a to slunce vám hned ukáže, která bije. Hned vidíte, kolik je hodin. Ďábel kolem toho běhá s baterkou. Víš, to by mohlo být to. A když to není ono, tak je to tohle. A nebo tohleto. Ale Bůh řekne, tady je tvůj hřích. Vyznej, je ti odpuštěno. Máte odpuštěný hříchy? Já nejsem ten, kdo by říkal, amen, haleluja. Máte? Víte to? Skvělý. Že jo? Lukáši, že máš odpuštěný hříchy? Díky Bohu. Já také. Takže sebeobvinování pryč s ním. Jeden kazatel dokonce říkal, víte, když chodíte na stranu, na tu, kam musíme všichni, jak to spláchnete a necháte to být a už se tím nezabýváte. Takhle se jedná s hříchem. Spláchnout a nechat. A teď vám ukážu tu nejlepší cestu. Marek 11. kapitola 24. až 26. verš. Proto vám pravím, věřte, že všechno, oč v modlitbě poprosíte, je vám dáno a budete to mít. A kdykoliv povstáváte k modlitbě, odpouštějte, co proti druhým máte, aby i váš otec, který je v nebesích, vám odpustil vaše přestoupení. Jestliže však vy neodpustíte, ani váš otec, který je v nebesích, vám neodpustí vaše přestoupení. Poslední příběh. Dneska jsem říkal Ivovi, že to bude 45 minut a už se to tak blíží. Máme jednu rodinou známou. Doufám, že nebude poslouchat mé kázání na internetu. Je to žena, která není věřící. Ona se provdala do cizí země. V té zemi ten muž ji opustil a ona přišla o část vybavení bytu. Odstěhovala se zpátky a dodnes tomu člověku nemůže odpustit to, že ji opustil a snaží se vzít zpátky to vybavení bytu. Jednou při jednom večerním pořadu byl přenos z parlamentu
A tam na galerii ona byla a neustále psala poslancům, chodila za předsedou vlády, aby se konečně jí dostalo té spravedlnosti. Aby konečně měla těch pár zbytejch prken, nekupovala si ani nábytek, ale to nebyla ta touha po nějakých pár skříních, ale tomu člověku jako zasáhnout, jako ukázat mu, potrestat ho, jako ať vidí celá země, že ty mi musíš vrátit to, co jsi mi ukradl. A ten člověk se zžírá neodpuštěním. Ale je napsáno, odpouštějte hřích. Jestliže budete mít v srdci odpuštění, jestliže ho v sobě nebudete živit, ani Bůh nebude proti vám povolávat ty, kteří vám něco zadržují. Mějte život jako odpuštění a každý bratr, který je znovu zrozen, který je obmyt Kristovou krví, tak je to perfektní bratr, za kterého Kristus zemřel a který je v Kristu dokonalý. Žádná pomluva. Ale pozor, jestli ten člověk dělá špatné věci, jestliže učí nějaká falešná učení, jestliže dělá zlé věci, pak to nazvěte pravým jménem a nebojte se. Neuhejbejte ani napravo, ani nalevo. Ale jestliže máte odpuštěno, tak v tom odpuštění také žijte. Amen.